do budoucna, protože z koho by politické strany, že vybírali případné budoucí ministry nebo ministryně, než ze strany školských výborů Senátu a sněmovny, že kolegové, to jako doufám, že tak to většinou platí. Takže v tomhle bych vás mírně uklidnila, že v podstatě někdy ty přestřelky, které vnímáte jako občana, úplně neodpovídají tomu, jak ti lidé pracují vlastně v rámci těch jednotlivých výborů nebo jakou mají zhodu pracovní. Co se týká vlastně toho stupně 3, já to možná řeknu trošku víc neširoka. No. U stupně 3 je, samozřejmě mohla bych zase říkat, že máte 3 stupně, standard a tak dále, ale to není podstatné, že ty detaily stejně jako budou odpilotovány v podstatě, aby jsme se na tomhle opravdu jasně šáhnout třeba za 2 roky. Jo. Ale asi bych řekla tu filozofii. Podstata toho kariérního stupně 3 a té komise je v tom, aby byla schopna v rámci té atestační zkoušky ověřit a vyjít i z praktických informací, které má v tom dokladovém portfolii, že opravdu byl ověřen ten člověk jako didakticky, jo, i na nějaké úrovni, což znamená samozřejmě, jak vede hodiny, jak dokáže vlastně předávat tu didaktickou kompetenci v rámci školy, to zase souvisí s tím plánem profesního rozvoje a s vyhodnocováním, jak vlastně pracuje s předáváním těch didaktik třeba i směrem v podstatě spolupráce s akademickým sektorem nebo s ohledem ve spolupráci se zaměstnavatelským sektorem, s praxí, těch variant může být různá celá řada podle těch specializací, jak kolegové mají, protože někdo je učitel odborného výcviku, někdo je matematik, někdo je češtinář. Ale podstata té atestační komise a té zkoušky by měla být ta, že v podstatě nejenom, že umí učit, ale umí učit předání učitelství, jo, z hlediska didaktiky. A měla by být tady praktická ta zkouška, praktická. A co se týká ověřování té praktičnosti v průběhu toho, než se dostane do té stupně 3, tak jenom tady bych chtěla říct, že samozřejmě záleží na několika věcech, proto jsem také na začátku řekla, že nejde jenom o kariérní řád. Jde o to, aby revidované další vzdělávání z hlediska těch jednotlivých vlastně rozvojí kompetencí odpovídalo z hlediska těch jednotlivých školení či seminářů tomu, že když na tenhle seminář jdu, tak tu kompetenci, jo, nebo to dokladové portfolio skutečně nabývám. To znamená, musí být posílen významným způsobem tlak na kvalitu, jo, těch školení, seminářů a ministerstvo musí zcela změnit vlastně způsob akreditací takovýchto seminářů, školení. Jo, dá se říct, že mnohem víc by vlastně ministerstvo mělo jako ta vaše profesní špička sledovat a Národní institut pro další vzdělávání jakoby kvalitu těch seminářů v tom, zda posilují tu profesnost, jo, směrem k didaktikám. Takže DVPP, revize, tak, aby vlastně už jsme měli akreditovaný na takový seminář, o kterých víme, že učí tam takový lidi, když odcházíte, řekne, aha, něco jsme se naučili, no jak tady říkal kolega, že mám super razítko a mám po 5000 víc. Jo. Potom druhá věc, která je důležitá, hospitace. Jo. Hospitace z mého pohledu na školách jsou nedostatečně využívaným nástrojem. Jo, podotýkám hospitace, ne že přijde inspektor, jo, ale hospitace samozřejmě vnitřní, jo, ředitel, kolega v oboru. Jo. Představte si, že třeba mám do budoucna jo, trojkaře ve 3. stupni, třeba češtináře, tak ten bude hospitovat jo, češtináře prostě ve dvojce. Prostě sdílení prostě té specializace a profesnosti, bez toho, že bychom se šťuchali, kdo je lepší, kdo je horší, jenom ve smyslu spíš posilování té kvality. Takže jde o to, aby i hospitace byly posíleny z hlediska tady toho. A já si myslím, že celkově jde o to víc ve školách zaměřit se na pedagogiku, na pedagogické vedení. Jo? Že to je prostě to, co je hlavní úloha ředitele pedagogického týmu. Jo? A méně otravovat ekonomikou, personálem a tak dalším. A to by bylo víc zajištěno buď to specializovanými pozicemi, pracovníky, anebo samozřejmě ministerstvo, ale nejenom teda naše, tu je spousta dalších adeptů, méně otravovat prostě s papírama a s administrací. Jo? Takže hospitace, ty vnitřní, a ty by tam také měly být vlastně zařazeny. Jo. A co se týká inspektorů, tak ty tam jsou také, samozřejmě jako to je nějaké vnější hodnocení kvality. A tady na to se chci říct, že s ústředním školním inspektorem o tom hodně mluvíme, podotýkám to nesouvisí s kariérním řádem, no, souvisí to celkově s tím, jak vlastně probíhají tzv. Hospitace inspektorů na školách. Já samozřejmě vím, že ředitelé nebo učitelé některých škol si stěžují, že inspektor tu zpětnou vazbu, myslím, z té didaktické, odborné, metodické, jeho hospitace předává, když dobře řediteli, když dobře ani to pořádně ne,
a že si učitelé stěžují, že oni nemají tu zpětnou vazbu mezi tím inspektorem, který je tady hospituje, jo, a vlastně ten, co teda učil. Takže jenom tady chci říct, že tohle je průběžný proces. S ústředním školním inspektorem my dva jsme ve shodě a samozřejmě máme zájem na tom, aby ta interakce mezi inspektorem a učitelem, který učí, jo, probíhala, jo, i hned pro to v průběhu a po té hospitaci, protože to je profesní záležitost, to není kontrola, prostě, že se chytíme za ruku, ale ty jsi udělal chybu. Jo. A v tomhle teda byste měli snad cítit i nějakou změnu v následujících měsících a pan ústřední školní inspektor mě slíbil, že vlastně mám takhle s vámi o tom mluvit a že když to takhle neprobíhá, ta interakce mezi inspektorem a vámi, tak abyste se jí pomáhali, protože on to tak vnímá stejně a takhle vede inspektory, aby to probíhalo. Takže tolik. Já teď přeruším tu naši diskuzi tak na půl hodiny na coffee break, protože teď budou nějaké tiskové povinnosti a odejde nám významná část panelu. Takže teď můžeme si dát půlhodinovou pauzu, mezi tím promítáte další otázky, podněty a tak dále a vrátíme se sem 10:30. Děkuji moc.